vůbec napadlo říct si, že uděláte festival tady na Hlučínské Štěrkově, Staré Klučky? Či to byl nápad? No samozřejmě můj. Takže celý nápad vznikl, že jsme jeli z nějakého opět festivalu. Je to tak? Dobře, řeknu to popravdě. Jeli jsme ze svatby Radkovi z Dešvaleš, to myslím dělal teda. A říkali jsme si, že už máme plný zuby prostě těch fádních, neustále dokola se opakujících festivalů, takže si uděláme, ano, že si uděláme svůj fádní opakující se dokola festival, tak jsme hledali mezi stříbrem punkovým v České republice, koho si asi tak pozvem, a Slovenské republiky. A dopadlo to samozřejmě tak, jak to dopadlo. Takže tady jdou opět kapely, které s námi vystupují vlastně 10 let v kuse. Stačí vám to jako odpověď? No řekněte. No tak já už nemám k tomu asi co říct, ale taková je pravda. Musím říct, že program je opravdu pestrý, 12 kapel tady zazní během dvou dní. Petře, zajímalo by mě, podle čeho jste ty kapely vybírali? Chtěli jste vyloženě jenom punk rockové nebo punkové, nebo jste tam záměrně dávali nějaké akustické, jako třeba Copycat, kteří vystoupí zítra? Tak ahoj všichni, no bylo to spíš na přátelích postavený všecko z akce, takže vybrali jsme řad kamarádů, s kterýma hrajeme nějakou dobu a to byla jasná volba. Tak no. Já myslím, že to nebudeme zdržovat a my budeme, ještě jsem chtěl něco říct, jestli můžu. Tak, přátelé, já bych chtěl na úvod vás všechny teda přivítat i za nás, za Staré Pušky, jsme moc rádi, že jste přišli a přijeli i zdaleka všechny slovenské a české bratry a sestry, kteří podpoří tuhle akci. Doufám, že si to spolu v klidu a v míru a v pohodě užijeme. A chci na úvod, dokud ještě umím mluvit, poděkovat celému týmu, který se na tom podílí, hlavně naší manažerce Janči a celé té partě, bez které by to nemohlo být. My to řekneme asi nakonec, ale už to nebude asi tak hezky řečeno. Takže děkuji moc krát všem, kteří jste přišli, i všem, kteří se na téhle akci podílí. Moc krát díky. Děkujeme a dále bude Toník tady provázet, fakt, že ten vám všechno řekne. Je mladý, začíná, ale někde se začít musí. Takže potlesk ještě, prosím, že...